Něco strašného se stalo na této základní škole. Nachází se v japonském městě Kobe a 27. května 1997 tam byla před vchodem nalezena něčí hlava. Bylo ráno a děti ještě naštěstí nezačaly chodit do školy. V ústech byl nalezen dopis napsaný červenou propiskou. Začínal slovy: tohle je začátek hry, zkuste mě zastavit. Pachatel se podepsal jako Seito Sakakibara. Hlava patřila Junu Hasemu, bylo mu pouhých 11 let. O pár týdnů později, 28. června, byl zatčen 14letý chlapec Shinichiro Azuma. Jeho identita měla zůstat skrytá, protože byl nezletilý, ale noviny ji nakonec prozradily a dle mého názoru dobře udělali. Chlapec se také přiznal k zneživení 10leté Ayaki Yamashity. Udělal to 16. března. V ten stejný den napadl další 3 dívky. Azuma byl umístěn do ústavu pro mladistvé, ale byl propuštěn už v roce 2005 za pouhých 6 let a 9 měsíců. A v roce 2015 dokonce publikoval i svou vlastní autobiografii.